Ahoj, toto je první let's play a dneska si teda zahraju hru Agariu, nebo jak se to čte, a já se teda budu jmenovat Terík. Jo, takže Terík. A to jsem našel Teens. A můžu začít. Mám červenou kouli. Hustý, já jsem těm prošla. Ne, utíkej, on tě chce zabít. A na tom jsem si moc nepomohla. Ach jo. A vědět vlastně, že vždycky je 5 kol. Budu dělat a potom bude další díl vlastně. Jednou mi to jakože prostě jde. A po druhý vůbec, že? Ne. Super. Že už druhý a výborně, tady to celé jakože jo. Takže takhle, jo, prostě já to dělám takhle jakože normálně na kameře, že, takže nemám to nějak prostě nějakou apku. Takže prostě se omlouvám, že to jako se jako prostě to dělat tohle třeba, jo. Tak za to se omlouvám, ale prostě takhle. 3. Takže už jenom 2 kola a natočím další díl někdy ještě. Ne, to se děláte srandu, ne, oni jdou po mně. A všichni. Jo, tak už jenom jedno, jo. Jenom jedno kolo. To se nesmím nechat hned zabít. Utíkej. Jo? Takže snad se vám to líbilo a ahoj.